baťa, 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 co tam dělá pan Baťa? Veřejnosti slouží. Kdo má od něj buty, boty, ať nechodí louži. Když dostanem podíl zisku, namažem si kapsu. Když mu dáme podíl ztráty, pak jsme zase na psu. V továrně organizaci žádné místo nedá. Výjima snad těm nějakým spolkům, kde on sám předsedá. Kdo je v nějakým jiným spolku, ať si místo hledá. Dělníky zná Baťa, obrat jak cvičená kafka. A proto mu ve správkárně vypukla teď stávka. Jojo, dneska v republice to si Baťa fouká, však až přijde revoluce, ať se ztratit kouká. Potom pěkně, pane Baťa, zavírejte krámy, my si ten váš podíl zisku vybereme sami.